Tak jo lidi, pojďte to zaseknout a pojďte si zahrát, budem to tady prostě možná dávat, možná že to podělám, až se zaseknu, tak tady vůbec nic nedám. Kdo mě nezná, nejsem Agrilius, nejsem žádný ani kus. Chtěl bych tady něco vůbec dát, možná že si musím asi zasmát. Nejsem sterak dary, akorát že mám svoje výklady. Mohl bych se postavit a dát si tady nějakou soutěž. Akorát prostě holka tady prostě běž. Nejsem indián, jakože apač, nebo takhle prostě nemusím tady dávat fač. Nejsem Kronos Play, akorát prostě se mě na nic neptej. Nejsem Bad Gun, akorát jsem, nejsem tady sám. A já zapomínám, nejsem Flygun. Nejsem vlastně vůbec nic, nelétám a tak těpic. Chtěl bych tady vůbec něco mít. Mixy YouTube, to je akorát pro blbé. Mixy YouTube, to je akorát pro blbé. Mix hip-hop, to bych si taky možná mohl dát. Možná Chiori Mury, ale akorát Shuri Mury. Čary Mary, Harry Potter. Tak jsem to zase podělal, měl bych to rozjet, sám měl bych jet dál. Co bych si tady mohl na YouTube vybrat, 3 RTX a tak bych mohl zabrat Steam a stream. Co já teďka vlastně o sobě vím, nejsem nějaký. Možná Hellcade Team. Nějaký český filmy, na ty se podívám, co já akorát vím, tak nejsem sám. Vidět, když teda streamu, tak se musím bát. A můžu se i přitom smát, můžu se rád ztrapňovat. Kdo je tady ještě další, už ani nevím. A jak se vám vůbec tohle tam jevím. Je to, že už jsem skončil stream element. A tak já se loučím, možná o zápech. Ale prostě nejsem člověk a běh. Bych si taky, bože, to už jsem zvodal, konec stačí.